Jo, máme trošku problém. Bůh se nám právě teď probouzí. Na naším úkolem je ho zabít, jenomže já mám momentálně jenom prak, kterým jako to můžem zkusit, ale podívejte, jak epicky vypadá. A co je horší, mapa je kompletně zničitelná. Podívejte, co tam udělal za díru do toho baráku, ale musíme ho zkusit zničit, než on zničí nás. Zatím vypadá, že pod někom jiný po nás si nevšímá, ale tahle ta hra se jmenuje Goofy Gods a vaším úkolem je vždycky buď být bůh, což doufám, že se nám taky dneska povede, anebo společně s ostatníma hráčema zkusit boha zabít, což se v tomhle případě zrovna docela daří, ale on má neskutečně moc schopností. Vidíte, že tamhle ty ho teď hodil nějaký meteorit, vrhá blesky, všichni do něj střílí nejrůznějšíma zbraněma. Musíme mu dát co největší damage, aby jsme dostali co nejvíc peněz a mohli si nakoupit nějaký upgrade. Podívejte, tady ten po něm střílí nějaký tušky. My máme prostě jenom prak a střílíme po něm kamínky, jo? Takže to moc efektivní není, ale podívejte, jak to vypadá, jak to tady rozmlátil, rozstřílel. Tahle ta hra se mně strašně líbí. Ty efekty jsou úplně neskutečný a vypadá to, že tady budeme velice úspěšní. Nicméně nesmím to zakřiknout. Kamaráde, mohu zby zhebnout. Pojď. A je to tam. Bůh číslo jedna byl poražen. Vidíte, získáváme levely. Tady za ten damage, co jsme odvedli, získáváme coiny. Bůh samozřejmě taky něco získal. No a my teď si tady můžeme otevřít jednu kartičku za náš jeden level, což bude schopnost pro našeho boha, což jsou laser eyes. Takže až budeme bůh, tak si to rozhodně otestujeme. Zároveň máme nějaký prachy, takže si tady můžeme koupit lepší zbraň. To je luk. 1600 potřebujeme na croissant. Wow, ale jinak vypadá to tady extrémně moc zbraní. Potom i raketomet, bomby, takže máme rozhodně co dělat. A tady jsme na Olympu, což je samozřejmě hora bohu, místo, kde mohou být bohové. A nyní se samozřejmě vylosuje, kdo může být bůh. Já jsem tam samozřejmě taky, takže o, tak to si děláš sranu, mohl jsem být bůh. A tohle vypadá, že bude trošku najetej beluga bůh. No dobře, takže ten efekt, když se spawnuje, je úplně totálně nejlepší. Tady vidíte ty jeho schopnosti, co on má. No a my musíme do boje. Tentokrát už máme náš luk, to znamená, že bychom možná mohli dávat trošku víc damage, ale já se od něj budu držet dál a zkusíme ho hitovat, co jenom to půjde. On spavnul draka. On spavnul draka. Musíme dát bacha. Tady on spavnul. O ne. O ne, tak co to spavnul? On spavnul dálnici, kde vzal tolik schopností? Tak to si děláš, jsem už skoro mrtvý, no tak to je no i fair. Já jsem to koupil. Jo, on má level 15, tak už to chápu. Já jsem level 2 a ty pole, tady ten, no tak to si děláš srandu. On spavnul draka. Vidíte ten barák, jak tam hoří a rozpadá se, já jsem vles do toho draka. No tak tohle je ale extrémní. Wow. Chci se podívat tady. Top bůh na světě vyhrál 134krát a nejvíc, kdo přežil, tak je 634krát. To je insane. Nikdo na tým jineři už má nahráno 176 hodin a dal 12 kilů. To nemyslíš, že vážně. Já tady úplně totálně největší plep. No tak to není fair. Máme tady dalšího novýho boha. Vypadá, že těch schopností má zase extrémně moc, tak snad nás zase nezabije hnedka. Ježišmarja, a tady už to vidím, co to tady spavne za tušky. Ale hitujem ho, vypadá to dobře. Hlavně nesmí naším směrem. Hlavně si nás nesmí všimnout. A jak se to bude vám obrátit, že tam prostě spavne vlak? To nevím. Tyva, podívejte, jak on tam likviduje tu mapu. Tak to si děláš srandu. Potřebujeme lepší zbraň, to je jasný. Tak ale croissant můžem zkusit nebo kuši a nebo tady tohle už vypadá celkem dobře. Jako, já chci vyzkoušet ten croissant, jako. Jo, jako na boha croissant to zní jako skvělá zbraň. Můžeme otevřít další schopnost, tohle už je nějaká ta lepší, ukáž, máme raketu, ok, tak to já doufám, že jednou budu bůh, abych to mohl všechno vyzkoušet. No tak tentokrát máme bohyni. Jaká pohubla. Ale já mám croissant. Ona spadnula lávlu, tak to si děláš srandu. Ještě, že je tady tohleto. Kde pak ji máme? Ona je hubená, tak skoro nejvidět. Ale ne, ale ona je tamhle někde. Tak pojď.
dostaneš croissantem přes křik. Ty vole, co tady po mě házíš? Nedávej po mě slepice ani nic takovýho. Ty to tady všechno demoluje, ne? Hej, slepice, vypadni ode mě, nech mě bejt. Tenhle ten vlak, to je to, co mě zabilo předtím. Velejzrový oči, ne, jde po mě, pomoc. Ne, schovej se, já tady nejsem. Ježiš, teď jdeš po mě u ty slepice. Týpek to tamhle nahoře vymyslel, stojí nahoře a kusí po ní, tak pojď. Jde po mě, máme problém. Zabila nás slava. To není fér. Hele, máme tady epickou kartičku. Tak pojď, já už se tak těším, až budu bůh. Tsunami. Yes, to bude extrémně fungovat. Tak se mně to líbí. Já si jdu koupit, co nejlepší zbraň tady máme za dva. Jo, tak na tuhle nemáme, ale máme tohle. To by mohlo být dobrý. Mně se dost líbí tato červená, takže tu otestujem. On má i nějaký airstrike. Už zbývají poslední dva hráči. A podívejte se, jak ta mapa vypadá po tom, co ona tam už jeden poslední chudák zbývá. Ale tamhle uvidím. A on ji možná zabije. Teď je to jedna ve jedna. A jdou po něm ty slepice, chudák. Už to byla game over. Tady jsou ty bohové úplně totálně najetý. Že se divím, že jsou tak dobrý, to jsou Asiati, no jasně. Kam jsem se to připojil? No a tenhle ten bu... Ježíš, co to je? Ale hele, jdem otestovat naši novou zbraň. Hele, vypadá, že dáváme trošku větší týmič. On zkazuje atomovku. To nemyslíš vážně. Je hrozně moc života, ty bohové, a tam vzadu, ty jaderný hřib, tady bomby, opatrně. On tady spustil diskotéku. Jo, to znamená, že my tančíme a nemůžeme střílet, nebo co? Já nechci diskotéku, já chci zabít boha. Třeba další airstrike tady, podívejte se, jak ta mapa teď vypadá. Bojím se, že jde po mně. Já okamžitě zdrhám, pomoc. Tady už si doslova pomalu není kam schovat. Ty vole, hele, airstrike, pomoc. Mám pocit, že jde po mně. Mám pocit 100%, že jde po mně. Pomoc, ne, ta bomba. Hele, bereme tady fléru, ta by mohla být o něco lepší, pak už tady potom vypadají jako tyhle ty fialový nebo ty legendární zbraně vypadají hodně dobře, ale jako na ty, než vyděláme, to bude chvilku trvat. No a moment, my tady máme legendary čestku, respektive kartičku, což je Dragon Attack, jest, ten se bude hodit, no ty už musím jenom počkat, než budem bohové. No ale musím říct, že ta fléra není vůbec špatná. Tyba, ne, já jsem dobrovolně skočil do lávy. Ne, pomoc, dobrý, to v pohodě. A jde ten vlak, dobrý. Těch schopností v této hře je ten neskutečný. Hele, zatím se držíme. Ta fléra dává damage jak blázen. Bo, spěcháme tu letí. Zdrej, vypadá, že jde po nás. Lava. Nahoru, ne, už nerost, já už nemám kam jít. Bo, to jsme přežili, ale skočil do kolejí, to snad není pravda. Takové hlídat, co všechno se tam děje. Skoro nejde. No, a je to tady, budeme bůh. Já už to chci jenom kvůli té animaci, podívejte se na mě. Tohle je naprosto epický, yes. Ještě mě svítí ty oči, no tak pojďte. No tak hoši, pojďte. Rovnou, J-Dragon Attack. Hele, už je tady. Tak pojď po nich, všichni do mě půjdou, jo. Tak to ne, já vám dám tsunami. Hele, jak je tam samaží. Hele, jak je tam smaží. Hele, tsunami, dáme jí, oni bojují tamhle někde tímhletím směrem. Tak, pojďte, hoši. Yes, někoho jsme sejmuli. Tak, hele, teď bychom mohli dát zase, jo, hele, tamhle tím směrem dáme ten vlak. Ty vole, tohle bude brutální řežba. Yes, někoho jsme sejmuli. Tak, co ještě máme v záloze? Raketku, tu bychom mohli dát někam tam, ale ať ho trefíme. Yes, tak pojď, kámo, já ti dám, já vidíte ho tamhle dole. On se schoval do baráku, myslíš si, že mi zdrhne? Tak to ne, kamaráde, počkej, musíme něco dalšího. Ale tamhle jsou, pojď, pěkně blesky po nich, tak, pořádně. Yes, hitujeme, to je dobrý, tady dáme tsunami tímhle tím směrem. Tak, jest, hele, tam toho spláchnem. Vypadá, že je avk. Takže v tom případě to bude easy. Tak máme ho. Hele, tamhle vzadu po nás jdou. Musíme pořádně. Hele, to chce to i train, tak. Hele, to není půjde, to půjde přesně na něj. Vyhnul se. No tak, počkej, laserový oči. Yes, hala, už ho hitujem. Tak pojď, kamaráde, no pojď, ty se tady sesmažíš. Tak, pojďme blesk na něj. Tak, pojďme, hele, on skočí z mapy. Tak, já ho sejmu, ten bude mrtvý za chvilku. Se schovává tamhle ten barák, no tak hošanku, to teda ne. Yes, je mrtvej, tak a jdem dál, kde vidíte někoho dalšího? A tamhle po nás tamhle nahoře, hošánek, no tak to ne, tak já ho vyženu, no tak pojď, kamarád, je tam skvělý někdo v tom baráku. Ušlem jim tsunami tamhle tím směrem, no jo, hošani, to máte blbý. A tamhle ten další, počkej, co tady ta palice? To jsme moc daleko. Potřebujeme draka, ten byl totálně nejlepší. Musíme sejmout, tohle nepůjde. Tam nám zdrhá, vidíte ho?
on chudák spadnul dolů. Yes. Tak hele, ještě tamhle ten. On se vyhnul. To je had. Yes, yes, zabil jsem ho. Podle mě už by jenom tamhle ten jeden vzadu. Máme 33 vteřin. Pojď, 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 to musíme stihnout. Hele, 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 tamhle je, jestliž mi to i mapa ukazuje, kde je. Musíme to stihnout. Dělej, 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 dělej. Pojď, pojď. Yes, yes, 8 kilů jsme dali. Zabili jsme všechny. Nice. Naprosto skvělá minihra. Extrémně mě bavila. Dejte vědět, jestli chcete pokračování. Čau, čau.